No, vy jste šikovní. Pojď, pojď si vzít, pojď. Pojď si? Pojď si vzít, pojď se dobrý den. A se zadrají ruku. A co tady děti? Děti jdem taky. Thank you.
přijeli vám páni, aby se jim dali něco za tkání. Každý dva skupuci. Kam vám to mám dát? No to si to